Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. Tohle vychází ve středu a už je tady na tom kanále taková tradice, že vždycky ve středu jsme na GeoGuessru. Byť všechny ostatní dny se tady hraje Kde to sakra, tak středy jsou vyhrazeny právě GeoGuessru. No a dneska byla volba jasná. Já občas říkám, že jsem přemýšlel, jakou mapu hrát, ne. Dneska to bylo naprosto jasně dané. Proč? Vytvořil jsem, nebo to radši řeknu úplně celé. Udělal jsem mapu Česká republika známá místa už před několika měsíci. Tím se inspiroval kamarád Lukáš, který vytvořil mapu známá místa Plzeňského kraje. A mně se to líbilo, tak jsem udělal mapu známá místa kraje Vysočina. Protože Lukáš je z Plzeňského kraje, já jsem z Vysočiny. No a já jsem si zahrál jeho mapu, Lukáš si zahrál moji mapu. Tím jsem to považoval za ukončené, protože přece jenom každý z nás zná nejlépe ten svůj kraj. A když hraje ten druhý kraj, tak pochopitelně nemůže si vést tak dobře. No. Čáru přes rozpočet mi ale udělal právě Lukáš s Májou, jeho přítelkyní, že si tu moji mapu, známá místa kraje Vysočina, zahráli znovu. Vedlo se jim mnohem lépe než mě, když jsem hrál Plzeňský kraj. A co víc, dali 25 tisíc bodů, jakožto Plzeňáci, v známých místech kraje Vysočina. Tak samozřejmě to je výzva. A já tuhle tu hozenou rukavici se ctí přijímám. A rozhodl jsem se, že si dneska zahraju známá místa Plzeňského kraje. Zkusím tu 25 tisícovku ulovit, ale nevím, jestli se mi to povede, protože přece jenom Plzeňský kraj neznám tolik. Ale pochopitelně bude to opět challenge, no move. Myslím, že bude stačit minuta a půl. A můžete kliknout na odkazy v popisu videa podle toho, kolik her si zahrajeme, tak tolik tam bude odkazů. Vypnout zvuk potřebuju. Tak. Klatovy. To bude železniční stanice, předpokládám. Jako nejsem úplně expert, ale tohle si myslím, že by mohla být železniční stanice. V Klatové. Kde máte železniční stanici? Tady. Takhle my asi budeme tady, bych řekl. Já koukám směrem na západ, což sedí. Jo, vzalo mi to ještě, dobrý. Už jsme nebyli úplně, ježišmarja. Hezký. Kdyby se to opravilo, bylo by to ještě hezčí. Ale já se teď strašně strapním, protože mě napadá jedna jediná lokalita, kde by tohle snad mohlo být a jsem připravený, že to může být někde jinde. Ale mám pocit, že Plasy mají pěkný klášter. To asi nebude, co? Někde tady. No, ten tvar úplně neodpovídá teda. To bude někde jinde. A to píchnu sem a uvidíme. No jasně, bylo to někde úplně jinde, byly to Kladruby. OK. Tak 25 tisíc v tomhle kole nebude. Tohle je známé místo? Aha, dobře. OK. Absolutně netuším. U některých lokalit si člověk řekne, dobře, tak je to známé kvůli tomu, že je to třeba významná kulturní památka. Jako byly třeba ty Kladruby.
tomhle případě to vypadá skoro jako tuctová vesnice. Možná je zapsaná jako vesnická památková zóna, to nespochybňuju, ale těžko říct, čím si to tady zasloužila. Takhle, vidím tady plzeňskou žlutou, spíše ne. Tak to dáme třeba někam sem. A ono ne. Co to bylo? Kvašňovice. Možná ten kostel, že by byl známý nebo významný, těžko říct. Pěkné. Praha 105, Plzeň 14, Regensburg 129, Domažlice 47. Hned na začátek řeknu, že tady jsem nebyl. Husův dům. Má to něco znamenat? Má to být nějaká rada? Dobře. Co tady máme teda že za nápovědy? Plzeň 14 a Domažlice 47. Stříbro. Kde je tady centrum? A tady. Masarykovo náměstí. Lipová je tady někde ulice, asi ne, co? Takže to bude někde úplně jinde. Nebyli jsme zase tak daleko, byly to Dobřany. Tak, ježiši maria, co je tohle? Památka z období neolitu, já nevím, jeskyně. Takhle realisticky to spíš bude nějaký vlez do podzemí. Ale v lese. Takhle, si pamatuju, že Lukáš s Májou jednou říkali, že mají u Plzně nějakou kolomaznou pec. Myslím, že to bylo na sever od Plzně. Že budu předpokládat, že třeba součástí toho je nějaký okruh související. Nebo víte, co mě napadá něco jiného? Já to dám ke stříbru. Třeba se tady kdysi těžilo stříbro. Není tady třeba nějaká památka, motokrosový areál zrovna nemám na mysli. Střelnice, stříbrská brána. Hřbitov u stříbra, to úplně nepotřebuju, no, asi nic nenajdu. Že ono to bylo u té kolomazní pece. To přesně odpovídá té lokalitě, kterou jsem uvažoval, protože tady někde na sever. No jo, no. Tak nic, no. Kdybych to píchnul, ježiš Maria, no. Takže můj první pokus 6722 bodů. A jako úplně 25 tisíc není, to si nalijme čistýho vína. Kolik měli Lukáš s Májou nejhorší skóre z těch tří her, který hráli na mapě Česká, známá místa kraje Vysočina? 16 tisíc něco? A to říkali, že se jim nedaří. No. A to jsem nechtěl. Pardon. No, to nebyl plán. Challenge. Tak, teď to bude doufejme lepší. Nebude.
To každopádně, ale já si myslím, že se hodně, hodně naučíme o krásách plzeňského kraje, protože mám pocit, že tohle ve mně bude hlodat často. A to znamená, že tuhle mapu budu hrát často, dokud nebudu mít štěstí na sít, který mi nalosuje místa, která bych mohl znát. Tady jako typnu, jsou tady docela kopce, ne hory. To znamená někam ke Křivoklátsku, třeba Terešov. Prd. Horšovský Týn, úplně na druhém konci kraje. Známá místa, OK, tohle asi bude známý. Jo, dobře. Už jsem jako chtěl říct, že tohle. Tuctová vesnice možná, ale tohle OK, tohle beru, to bude asi to známé místo. Horšovský Týn 13 kilometrů. Dobře, takže jsme někde v tomhle okolí. Obec je to malá. Kostel svatého Vav... Ne, ten je hodně mimo. Židovský hřbitov. Je to 14 kilometrů přece jenom, to je dost. To nemá cenu. Bylo to na druhou stranu od Horšovského Týna, to už je taková moje specialita. Oh, to se načítá dlouho. Fotka z dronu. Nebo ne? Není. To je pohled ze skály. Pěkný. Tohle je dobrá fotka. Nebo dobré panorama teda respektive. No. Ale kde? Berounka. Hele. Ten tvar. Jako dejme tomu, ale ten ostrůvek mi tady nesedí. No, jako ostrůvek tady byl taky, ale podobné lokality. Oh. Mám pocit, že jsem tady u toho už jednou byl, když jsem tady tu mapu hrál poprvé. Nebo to byla nějaká jiná zřícenina? Každopádně nevím. Já to dám neurazit třeba. No, nebylo tak špatný. Kousek od Klatov. Techmálie. Dobrý. A když se otočím, planetárium. Tak, aspoň jedna pětitisícovka. Teď jenom najít. Moment. Počkej, teď jsem se úplně... Techmánia tady. Znamená, že my jsme tady u vjezdu. No, hurá. Volejte sláva, 3 dny se radujte. Zlepšil jsem skóre. 8780. Hurá. Takže to zkusíme ještě jednou. Jako matematicky existuje určitá pravděpodobnost, velmi malá, limitně se blížící nule, že mi to jednou nalosuje lokality, které poznám. Staňkov Mezolezy. Staňkov. 12.
mezholezy. Staňkov rovně mezholezy doleva. Koukám na ten kostel. Možná jo. Znamená, že bych byl tady. To by asi i sedělo. Yes. Dobrý. Začátek? Dobrý. Teď bych poprosil Plzeňské náměstí, potom Techmárii, možná pivovar, Plzeňské nádraží. No. A ono prd. Letohrádek Kamík. Děkuju za nápovědu, to je hezký. V dominantě obce Osek. Chráněný prvek Kamík. Osek. Kde by mohl být Osek? To je výjimečný, že by tady někde bylo tolik nápověd, ale pochybuju, že budu mít takový štěstí, abych Osek našel. Schválně jenom rozhlídnu, jak to tady vypadá. Vypadá to tady normálně, no. To není žádný překvapení, že jo? Uvidím odsud Osek, doufám. Chlum? Ne, Kamík a Osek. Tak nic. 25 tisíc nebude v tomhle kole. Takhle u Plzně, kousek od Rokycan. No okej. Okay. Doufám, že tohle není to známé místo, to bude možná za náma. Jo, to bude asi ono. Obec Rochlov. No, je tady mapa. Tady se něco vodního klikatí. Teoreticky. To vypadá takhle. Rochlov, yes. To je zámek. Kde tady máte zámek? Pedikúra, bylinkové panství. Nebo že by to bylo ono. Hostinec 1749, to je ono? My jsme tady. Jako teda bylinkové panství je originální název. Já bych teda spíš čekal, že tam bude zámek Rochlov, ale OK. Tak. No, tím končíme, ne? Pouze na trávu. Proti gustu. Žádný disputát, ale co je tohle? To netuším, tady se není čeho chytit. Ale bude to nejlepší skóre moje dneska zatím. To už je jistý. Nevím. Netuším, nebudu to zdržovat, píchnu to do Blovic. Nebylo to špatný úplně, Kasejovice. Koupaliště. Zřícenina. Domy. A dětské hřiště. Most. Stromy. Cesta.
Já jsem myslel, že je to pán se psem, ale to bude nějaká socha asi. No, moc dalšího se k tomu říct nedá, maximálně kadibutky. Jako těžko z toho něco odvozovat. A já to píchnu třeba k Horažďovicím nebo k Sušici třeba. Dobře. Co to bylo? Březina a zřícenina hradu Salon. 11 765. Zatím to má vzestupnou tendenci. Z 6 700 jsme se dostali na 11 700. To není špatný výsledek. Akorát teda čas běží a video už má 21 minut. Ale minimálně jednu hru ještě stihneme. Možná dvě. Oh. To je velmi originální místo pro focení. Nebudou to ty klatruby? Jo, to byly kde? Já jsem si to nezapamatoval. Já jsem to píchnul do Plas. Ono to bylo na jih někam. Kladruby tady jsou. Klášter. Budu doufat, že to míří správným směrem. Severozápad. A jiho. Já už blbnu. Koukám směrem na jih. Jeho západ, jeho východ. Úplně nevypadá. Bude někde jinde. Bylo to jinde. Ach jo. Týnice. Mariánská Týnice. Netuším. Ani náznakem. Břasy. České červené poříčí. Železnice. To je známé místo. Klatovské grilované kuře. Poctivý kváskový chléb. Holíšovská pekárna. My jsme byli v Holíšově. Horní Kamenice. Že Holíšov je tady. Že by to bylo tohle. Je to ono. Nevím teda, čím je tohle místo známý, ale... Jakože jsme se dívali na... Nádraží? Těžko říct. Ježiš, No. Zřícenina. Když jsem viděl nějaký zříceniny, když jsem hledal tu vyhlídku. Třeba tady. To je blbost. To není takhle u vody. Nebo může... No. To ne, to jsme někde na větším kopci. Tady je jenom nějaká fotka. Vodopád, dírka. Zřícenina. To mi připadá taky hodně u vody, ale... Že někde úplně jinde. Wolfstein. Nahr.
Národní technické muzeum, Centrum stavitelského dědictví. Když už tady napíšete tolik slov, fakt by se tam nevešlo jedno, nebo dobře, může to být dvouslovný název místa, ve kterém to vzniklo. Národní technické centrum, muzeum, Plasy? Možná Plasy. No dobře. Tak v tom případě Centrum stavitelského dědictví. Moment, já na něj koukám směrem na západ, což sedí. Jsem u kostela. Bude asi ono. Dobrý. No. Vzestup se zastavil. 10 394. Já si dám za cíl dostat se aspoň na 15 000. Musíme začínat skromně, jo? Těch 25 000 jednou taky bude. No, ale nemůžeme chtít všechno hned. Tak. No, tohle nevím. Tady by se ty nápisy docela... Staňkov. To jsme tady viděli někde. Mám pocit. Staňkov tady je. A... Koukám na kostel směrem na severozápad. Kde je kostel? To vypadá skoro jako nějaké centrum. Už jsme mimo. Ale kostel. Budeme tady. Snad. Yes. Dobrý. Něco trochu většího. Horšovský týn, myslím. A jsem tady, myslím si. Jsem tam. Tyjo, 10 000 po dvou kolech. Přeštice. Protože tohle si pamatuju. Přeštice jsou tady. My jsme tady nebo tady? Já myslím, že tady. Jo. Tady. Yes! Tohle už začíná být zajímavý. Splnil jsem 15 000, to znamená... Jsme na dobré cestě, ale teď záleží strašně na tom, co dostanu. Jako mohlo to být horší. Sokolovna, Hostinec, no. Plzeň 7. Plzeň Slovany 2. Starý Plzenec. Těžko říct kolik, ale tohle docela jde, protože... Jsou to Slovany? Těžko říct, jo. Ale my budeme někde... Nebo Skvrňany? Budou Slovany možná. Starý Plzenec, těžko říct kolik. Možná jeden.
Se tady jako zatím úplně litice. Zatím se nemůžu úplně srovnat. Starý Plzenec je tady. A je tam jednociferné číslo Timákov? Asi ne. Už jsem to nestihl. Kde jsme byli? Co to je? Koterov. No, když se zadaří, udělám 20 tisíc. Musím mít teda hodně velkou kliku. Moc tomu nevěřím. Tohle je, myslím, kruháč v Klatovech. Protože ta písmena, když je složíte, oni jsou teda přeházený, a když je složíte dohromady, tak napíšou Klatovi. Teď jde jenom o to, jestli si to pamatuju dobře. Socha. Jsme u nemocnice? By možná mohlo být. Si totiž myslím, že tady tudy já jsem jednou jel. Yes! No! Hele. Já si myslím, že jak se říká, v nejlepším se má přestat. Ostatně to video už má taky 32 minut. 23 190. To není vůbec špatný na mě, jo? Na moje standardy nebo na moje běžné výsledky. 4 lokality jsem dal na 5000, jednu lokalitu jsem dal s odchylkou, kolik to bylo, nějakých 5,5 kilometrů. No každopádně nejlepší můj výsledek na téhle mapě. To znamená, že je vidět, že ta šance na 25 000 bodů není nereálná. Je samozřejmě vzdálená, náročná, ale ne nereálná. To znamená, že já si myslím, že se s touhle mapou nebudeme moc dlouho, na moc dlouho loučit, že se na ní zase někdy podíváme, možná hned příští týden, protože tenhle ten poslední výsledek mi dal docela dobrou naději, že by to možná nemuselo být úplně z říše sci-fi. Každopádně bych vám chtěl moc poděkovat za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mu dáte palec nahoru. Jestli chcete, můžete se přihlásit k odběru a systém vás pak upozorní na každé video. Stačí ještě zakliknout zvoneček, abyste měli jistotu. No a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.